To fakt nevím, nikdo neví. Fakt je to půl hoďky ten let. Je? Nebo víc, ne? To záleží podle toho, jak dlouho jsou na tom záchodě na Karlštejně. A tam jedné paní se chtěla na velkou rožnici. Ale stačí. Tak hele, přistávání No. tak nebudu natáčet, až tvoje přistávání. Jo. Přivez tyhle ty suvenýry. Jo, jasně. Magnetku třeba. Magnetku? Magnetku, ano. To je dobrý. Takhle se ti dostane šampáňo. Postupně teda přesuneme, aby tam... Jo, jo.